Pavle, vy jste dal po několika letech dohromady skupinu Regon. Dalo to hodně práce. A proč jste se do toho pustil? Tak hodně práce to dalo, nicméně tuhle myšlenku oslovit kluky a znovu nějakým způsobem oživit Regon už jsem dlouho nosil v hlavě, abych se přiznal. A protože Regon je moje srdcovka vlastně od raných let, dá se říct od 12 let, když jsem se poprvé setkal s touhle kapelou, takže to rozhodnutí pro mě nebylo vůbec těžký a vlastně ta konstelace a ty okolnosti mi všechny nahrály do kare, takže si myslím, že všechno je to tak, jak to má být a už nevím. Já se zeptám, ta nová deska se jmenuje Dirty History. O čem je? Na co se můžeme těšit? Tak ta deska pochází, ta tvorba pochází z let, dá se říct, z přelomu kolem sametové revoluce roku 89 až 91. A je to ryzí heavy metal, řekl bych i speed metal, prostě tvorba poplatná této době z vrcholu metalové muziky. A ty texty vlastně pojednávají o době, v které ta muzika byla složená. To znamená politický podtext těžký proti bolševikovi a o mezilidských stazích, vlastně čeho je člověk vlastně schopen v rámci jako nějakého svého kodexu, kam až zajít. Hrozně zajímavě povídáte. Kde a kdy se na vás můžeme těšit a kam se máme přijít podívat a poslechnout? Jasně, takže všechny fanoušky, nejen fanoušky Regonu, bych chtěl pozvat do Náramče, do areálu Doubí, který všichni bigbyťáci určitě dobře znají. A tam 24.8. proběhne křest nový desky Regonu Dirty History. A vzhledem k tomu, že opravdu chceme, aby to byla událost a aby si to všichni užili, včetně nás, jsme pozvali hosta, který tu desku pokřtí a je to česká legenda vlastně, nebo československá legenda, dneska už Miloš Dodo Doležal, který zahraje svůj set, asi 50-minutový, takže lidi od ní uslyšejí největší hity a tu desku pokřtí, je hlavním kmotrem toho CDčka. A aby jsme nebyli pozadu s ženskýma, tak jsme přizvali ještě další sudičku a tou je Daria Hrubá z brněnské legendární kapely Loreta, která nám tu desku pokřtí taky a hlavně celým večerem provede slovem i vtipem. Takže se máte všichni na co těšit.